Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 17. 72. 59. 76. 25. 65. 68. 67. 5. 39. 66. 64. 8. 73. 10. 29. 6. 36. 2. A číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Čtyři, šest, jedna, osm, sedm a osm. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.